Pokusím se teďka vysvětlit postup přenášení obrázku na jednotlivé dílky. Základem je obdélník o rozměru 7 x 15 cm. Já přenáším na klasický kancelářský papír. Budete potřebovat mřížku, kterým základem je čtverec o straně 1,7 cm. Tuto jsem si dělala podle pravítka, pak mě napadlo, ale jednu mám i vytištěnou. V OpenOffice se dá pěkně udělat mřížka na těch 1,7 cm. Pak jsem si ještě pár těch čtverečků, tam jsem si narysovala úhlopříčky, hned vám ukážu proč. Vybrala jsem si obrázek, může to být jakýkoliv obrázek. Já tisknu na papír klasický kancelářský, a protože jsem neměla žádný barevný obrázek, který by byl menší, tak jsem si vzala kousek balicího papíru. Je potřeba si ten obrázek nejprve připravit. Připravuji ho z druhé strany, a aby to bylo souměrné, tak si vždycky ten papír dám na polovinu. A ještě si tam narysuji vlastně osu, podle které budu teďka manipulovat s tou svojí pomocnou mřížkou. Takže hezky si vždycky musím nahoru zarovnat tak, jak to bude, a tady ty úhlopříčky mi pomůžou, aby to bylo přesné. Vezmu si pravítko s ryskou a prostě si začnu rýsovat. Prostě prodloužím si ty strany. Já nejsem matematik, vůbec nevím názvosloví a pojmy, takže vám to ukazuju radši takhle. Prostě protáhnu jednotlivé části. Dobrý je na to mít i pravítko s ryskou. Hned vám ukážu jak. Četla jsem v jednom tutoriálu, že se může ta mřížka i vlastně nalepit z druhé strany. Mně osobně to nevyhovuje, protože ten obrázek je potom z ničeho nic daleko silnější a mně se, pokud to není 100% nalepené po celé ploše, tak se mi ta mřížka odloupávala. Takže si s tím vždycky tak nějak vyhraju a udělám si, a tady už to jde krásně, tady už si prostě odměřím 1,7, 3,4, 5,1 a tak dále a udělám si rovnoběžky, které potom překřížím, a tady už mám nachystaný menší obrázek, kde už mám, jak vidíte pěkně od toho středu jsem začínala, aby to bylo souměrné a aby ten obrázek nebyl nějak posunutý. Takže tady mám už nachystanou tu mřížku. A vzhledem k tomu, že ten obrázek budu dávat z této strany, tak tento dílek si očísluju jako první. Takže tady si dám jedničku, a protože ty jednotlivé části jsou cikcak, tak když zde mám jedničku, tady musí být dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka. Klidně si tam můžu dát i, může to být zarovnané, ten obrázek, ale mně se na těch kabelkách právě líbí, že je to vidět, že je to vlastně cikcak, tak já to odstřihávám. U osmičky ještě si dávám dolů takhle šipku, abych věděla, z které strany jsem tu osmičku psala. Teď si jednotlivé dílky prostě odstřihnu. Mám je očíslované, musím pracovat přesně.
Tak. A připravím si z toho papíru kancelářského první řadu. Naskládám si klasické dílky, tak jak se skládají na kabelku, s tím rozdílem, že ten dílek není polepený izolepou, takže já ho tady mám už naskládaný. Tady se začíná a tady vlastně budu, normálně si vezmu lepidlo na papír a když je ta jednička takhle, tak musí být nalepená nahoře. Takže jednička, dvojku nevidím. A už vidím krásně, mám kontrolu, že to skládám dobře. Takhle si udělám třeba jenom jednu řadu, já si tak dělávám víc těch řad za ráz, protože potom vám ukážu, co se dělá dál a nechci to fázovat většinou na 10krát, tak se snažím, abych to udělala najednou. Aha, a tady právě je vidět, že když to dělám potom z té druhé strany, já to tam vidím, ono tady možná vidět není, je důležité to psát raději tužkou a tence, protože já tam tu sedmičku prostě z druhé strany vidím. Takže teď jsem vzala, nevím proč, pero. A jinak to dělám malým písmem, malými číslicemi a tužkou. Takže určitě je tady vidět, že ten obrázek tam je. Druhá řada bude zase takhle, pak ta třetí a postupně se dělá celý obrázek, který může být jakkoliv široký, jakkoliv dlouhý. Když to mám, tak potřebuju teďka na to nějakým způsobem dát tu izolepu. Takže nenašla jsem lepší způsob a nepochopila jsem to, co je na Artmama SK. Takže já si jednotlivé dílky opatrně rozložím a musím si je skládat, jak jdou po sobě. Takže tento dávám sice jako první, ale přijde na řadu jako poslední. Takže já si jednotlivé ty dílky rozložím. Dávám si je krásně vedle sebe, abych věděla, jaké je jejich pořadí. A teď, když to budu mít rozložené, tak si všechny ty dílečky musím zpátky rozložit, poskládat, zase si je očísluju, abych neudělala chybu při tom druhém skládání. Takže tento jsem dělala jako poslední, takže já si ho rozložím. Tak teďka jsem nešikovná. A napíšu si, že to je jednička, rozložím si další, dvojka, činou ty, co dělám z jedné strany nebo z jedné řady, si čísluju na jednu stranu, jako potom druhou řadu si čísluju tady, třetí tady, čtvrtou zase někde jinde. To už si potom každý vychytá, jak chce. 3, 4, 5,
6. Víc toho dělat nebudu, protože nevím, jakou mám kapacitu toho iPadu, co mi tam všecko ještě půjde a celé. Tak a já teď potřebuju tuto stranu polepit izolepou. A když jsem to zkoušela polepit izolepou, tak tím, že ten papír je pomačkaný, tak ta izolepa tam špatně držela a byla pomačkaná. Takže jsem si řekla, že to budu muset přežehlit. Taky už jsem to i žehlila. A zase jsem přišla na to, že když na to dám žehličku, že se barva toho obrázku otiskne na ten podklad. Takže kvůli tomu si připravím pečící papír a každý ten díleček si prostě dělám tou žehličkou. Tím, že já už ty řady... Aha, tady jsem to... Když to dělám bez toho natáčení, tak to dělám daleko líp, ale toto je jenom na ukázku. Tak. Mám ty dílečky sezvané, nažehlené a teď si je musím přelepit zase klasicky tou izolepou, tak jak jsem zvykla. Takže já si natáhnu izolepu a nalepím to z té strany, kde je ten obrázek. Potom to musím samozřejmě rozstříhat. A teď, když to mám, tak to mám krásně nachystané. Už se to moc pěkně skládá. Takže tento byl první. Teď tady mám tu perfektní vychytávku, kam si to můžu dávat. Takže krásně tady vidím, že tento půjde první a mám ho nachystaný jako první tady. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý bude a už to začnu skládat. Vlastně už po druhé to samé a už tam ten vzorek bude a už bude voděodolný. Tak, tady to mám jasně v tom pořadí, jak to jede. 1, 2, 3, 4, 5 a protože se vždycky skládám pěknou do pěkné, to je taky důležité, protože kdybych to dala naopak, tak mi to nevyjde. Takže pěknou do pěkné, tak se mi začnou, teď si vezmu ten třetí, zase pěkná do pěkné. A postupně se mi začne objevovat. Ten začátek samozřejmě, jakmile to bude zpevněné zde a ukončené, tak ten tvar bude naprosto v pořádku. Takhle. To povytáhnu.
tady je jasně vidět, že se mi dělá ten obrázek, který jsem chtěla. Tak doufám, že je to jasně. Kdyby tam nebylo něco srozumitelného, tak mi napište.